Přeji všem krásný den, mám pro vás připravené další video, které se bude týkat programku NetPenny Stocks. Máme neděli 21. prosince a video se bude týkat samozřejmě výplaty, plus vám něco řeknu ohledně strategie. Takže jak vidíte, výplata byla připsána, tentokrát je to ve výši asi $630, což za nějakých 7 dní je úplně fantastický výdělek. Připomeňme si, že já jsem v programku přesně měsíc a do programku jsem investoval první týden $50, další týden $60, takže celková investice $110 a pokud se podíváte na ty výdělky, tak tady vidíte, že mám teda těch 631 v peněžence a tady vidíte ty výplaty každý týden, jak mě to naskakuje. Čili je zde důležité opravdu reinvestovat, to si ale povíme o tom něco dále ve strategii. Takže já teďka, jak říkám, budu reinvestovat, zase si pošlu něco na výplatu, kdy vidíte, že ta výplata funguje na SolidTrustPy a zase zbytek si reinvestuji. Takže pokud si chci poslat výplatu, opět si kliknu zde na výběr, kliknu na Go. Zde vidíte, že jsem si posílal na peněženku SolidTrustPy $39 jeden týden, druhý týden $142, takže teďka si pošleme, dejme tomu, pošlu si no málo, pošlu si $50, protože chci zbytek reinvestovat, jak jsme si řekli, peníze dělají peníze, takže já mám v plánu určitě ještě tak měsíc, dva pořádně reinvestovat a pak teprve začít vybírat, to stojí za to. Takže dáme potvrdit a vyplatit. Tak, opět je tady napsáno, že peníze přijdou do 15 dnů. Má zkušenost, první výplata přišla do 7 dnů, druhá výplata došla do 6 dnů. Tam je byla připsána na peněženku SolidTrustPy již včera. O to se samozřejmě můžeme přesvědčit, pokud se do peněženky přihlásím, takže to vám není předvedu, že to opravdu bez problému došlo, takže se přihlásím do peněženky. Takže vypíšou se přihlašovací údaje, klikne se na přihlásit. Tak a zde vidíte, že bylo připsáno $142, čili si rozkliknu detaily. Tak vidíte 142, tady se to vzalo poplatek, celkově připsáno $139, NetPenny Stocks služby, jo, reklama. Tak, tady máte jinak e-mail na NetPenny Stock, stav schváleno. Tak, další ta výplata, která mě přišla, bylo těch $39, čili to si opět můžeme ukázat, rozkliknout, že všechno je opravdu opět z NetPenny Stock zasláno, čili vidíte, bez problému vše funguje. Tady proč mě to vzalo ten poplatek, tak je to samozřejmě kvůli peněžence, asi ten poplatek bere, nebere si to NetPenny Stock, takže to je poplatek z peněženky. Dále jsem vám slíbil, že natočím i video ohledně zřízení platební karty, čili to musím ještě zjistit, protože tady, když jsem zkoušel zažádat o kartu zde, tak mě to napsalo, že je to pouze možné pro členy ze Spojených států, ale že je zde možnost vybavit si kartu nějakou mezinárodní, tak to já zjistím, kde se to dá teda vybavit, takže pak budu, pokud to půjde, budu mít tomu natočené další video. Takže tady máte důkaz výplaty, doufám, že vám to takhle stačí a pojďme teda na tu samotnou reinvestici. Takže já se opět vrátím na svůj účet, čili kliknu si na status a zakoupím si z té své výplaty opět další pozice, takže určitě si opět zakoupím nějakou bulk akci. Ohledně bulk pozicí akcí máme tady nové informace. Díky Romanovi se zjistilo, že není potřeba mít pod sebou registrace, pokud chcete bulk akcie. Ty bulk akcie jdou totiž do matice a můžou vám po nějakém čase, já třeba řeknu horizontálně 3 měsíce, půl roku, jakmile se ta matice zaplní, tak vám můžou velmi zajímavě začít vydělávat
Jak to přesně funguje, to zjistíme časem, takže já každopádně si teď zakoupím teda matice třeba tu bulk investici dám třeba $184, koupím si jich 100, tady vidíte, že mám $581 na peněžence, takže dáme koupit, tak opět to chvilku trvá a za zbytek si zakoupím multipozice. Tak, tady vidíte, že budu platit 184 a pojďme teda zakoupit ty multi. Opět doporučuji zakupovat radši ty balíčky, než ty solo pozice. Čili další zjištění, ty solo pozice se startují opožděně. Mně se třeba stalo to, že teprve teď se mi nastartovaly ty solo pozice s 3týdenním zpožděním, čili teprve se mi startují opravdu matice, které byly zakoupeny před 3 týdny, zatímco ty multi pozice, ty akcie, ty se vám nastartují během pár minut. Takže tady vidím, že mám $396. Čili v tom případě si koupím tady tyhle akcie. Musí se vždycky dobře rozpočítat. Takže koupíme tyhle. 150 akcí multi. A za zbytek si koupíme ještě nějaký menší balíček. Čili vidíte, že zakupuji za $277. A ještě teda zakoupíme, mám tady zůstatek $119, čili to rozložíme, aby to pak vyšlo pěkně, takže si koupím 50 za $92 a ještě si teda koupíme za zbytek. K té strategii je opravdu důležité, pokud chcete začít a mít okamžitě nějak ten první týdenní zisk, tak je dobré si tu investici rozložit. Dejme tomu, že chcete třeba investovat prásknu $120 nebo $12, to je jedno, tak je dobré si tu investici rozložit tak, abyste celý týden si tam každý den něco zakoupili. Čili první den třeba zakoupíte pozici, doporučuji vždycky zakoupit pozici za 25, ale můžete samozřejmě si zakoupit tu pozici za 10, ale mám potvrzeno, a pak třeba každý den dokupovat za další, tu pozici za dalších těch $19, jo, až do té konečné částky, protože vy tím, že denně tam něco dáváte, tak vám ten programek běží a vydělává, čili pak je důležité opravdu i reinvestovat, abyste tam ten zisk měli. Ten programek se vám vlastně tímto způsobem nastartuje a jede a pak máte i takovéhle výsledky. Tak, zbylo mi tady $7, tak ty si tam asi nechám pro strýčka příhodu a nebo si zakoupím solo pozice, i když říkám, že nejsou zas tak výhodné, ale můžeme to teda si tam koupit, čili solo pozice se zakupují zde, čili kliknu na solo pozici, zakupuje se za 1,95, čili to znamená, že já tam mám $7, čili můžu zakoupit 3 pozice, takže kliknu jednou, po druhé, tady vidíte, za kolik se zakupuje a dáme ještě jednou teda po třetí. Tak, zatímco se to načte, tak si skočím tady k sobě na stránky. Přibyla tady sekce strategie, čili tady to máte vše popsané. Klikněte na strategii a máte tady opravdu, jsem si s tím dal práci, co jsem vysledoval, vše popsáno. Takže určitě přečíst a podle toho postupovat. Dále přibyly zde videa, čili když kliknete na videa, tak tady přibylo další nové poznatky, čili to, co je v prvním videu, úplně zase tak neplatí, jak teďka v těch posledních, protože jsme si řekli, že třeba ty bulk pozice není potřeba registrací a je tady i video od kolegy Romana, takové podrobnější, tak se na něho určitě podívejte, má to pěkně zpracovaný. Tak,
Pojďme teda nazpátek do NetPennyStock, čili teď, když se podívám na stav peněženky, tak vidím, že mi tady sbíral $1.30, čili vše jsem proinvestoval, tady vidíte, že $50 mám v čekačce, čili počítám, že opět se do těch 6-7 dnů připíše, i když třeba se může připsat i za den, což se taky stalo u jiných členů ve skupině. Takže ještě jinak připomínám, pokud chcete do skupiny na Facebook, tak je potřeba požádat o svého sponzora o přidání. Spousta lidí píše, že nemůže tu skupinu najít, je to z toho důvodu, že ji admin nastavil jako tajnou, čili může se tam přidávat pouze opravdu lidé, kteří jsou zaregistrovaní, takže je potřeba oslovit toho svého partnera, sponzora, ten vás tam, pokud v té skupině už je, tak vás tady může přidat. Sami se tam přidat nemůžete. Opět mě psali lidé, že se nestarám o skupinu, tak já si říkám, co to je za nesmysl, protože tady přispívám, i když nejsem tvůrcem této skupiny, tak zde pravidelně přispívám, jak vidíte, takže určitě šlo o nějakou vytvořenou skupinu, o které ani nevím, co jsem pak tady taky našel, napsal tam, protože opravdu se nemůžu starat o všechny skupiny, kdo nějakou založí a to ani nevím. Čili to je taky docela na hlavu postavené, aby mě pak lidi nadávali, že se nestarám o nějaké skupiny, které někdo si vytvoří. Čili tohle je oficiální skupina, tady přispívám, do ostatních nepřispívám, pokud si někdo vytvořil, tak ať se o ní taky stará. Tak, přátelé, to bylo teda k dnešnímu videu asi vše, takže připomínám opět teda skupinu na Facebooku, připomínám ty své stránky, kde máte veškeré informace, včetně té strategie. Odkaz na tyto stránky najdete pod tímhletím videem v textové části na YouTube. Tak, to je vše, já se s váma loučím pro tuto chvíli. Vidíte, že ten NetPennyStock opravdu funguje úplně skvěle, já se z tohoto programku nadšený, nejenom já, takže pokud budete opravdu postupovat tak, jak vám radím, tak můžete získat během pár týdnů opravdu takovéhle velmi zajímavé výsledky. Vidíte, že já skoro vše reinvestuji, čili to radím ze začátku i vám, abyste si pak mohli vydělávat, mít ten výdělek opravdu velmi zajímavý, protože na co vybírat drobáky, když pak můžete vybírat opravdu slušné peníze a mít stabilní pasivní příjem. To je teda pro dnešek vše, já se na vás budu těšit opět do dalšího videa. Přeji všem krásné Vánoce, protože máme za pár dní bohatého Ježíška a do Silvestra určitě ještě natočím jedno video. Mějte se fajn, ahoj.